Nejlepším loňským filmem je podle cen Český lev snímek Bratři. Nejvíc sošek, 5, si ze slavnostního předávání v pražském Rudolfinu odnesl seriál Volha. 4 pak sci-fi Bod obnovy. Nejlepší herečkou v hlavní roli je Simona Peková. Hercem Krištof Hádek. Bratři! Film loňského roku Bratři, snímek o sourozencích Mašínových, vyhrál nejcennější kategorii. Z 15 nominací proměnil ale jedinou. Já to beru, že tahle ta zastřešující cena je vlastně svým způsobem trošku ocenění pro všechny lidi, kteří se na tom podíleli. Kde máme řidiče? Tady pan Pekár. Volha České lvy ovládla. Proměnila 5 nominací ze 6. Je nejlepším televizním seriálem. Cenu má i za masky a kostýmy. Jako první získal sošku herec Tomáš Jiřábek za vedlejší roli produkčního Pepy Horáčka. Pepa Horáček pro mě v kariéře znamená první velkou roli, která se zúročila v Českého lva. Takže Pepa Horáček pro mě znamená strašně moc. A jste připravený na to, že půjdete ještě dnes na pódium možná jednou, protože tady není Krištof Hádek? Jo, jsem na to připravený, já jsem mu to slíbil, no. Krištof Hádek za seriál Volha. Akademici ocenili Krištofa Hádka za hlavní roli řidiče Standy Pekárka. Přesu, šéfe, přesu. Nejlepší herečkou je Simona Peková. Za film Přišla v noci. Byla to její první hlavní filmová role. Klid, Anetko. Všechno je v pohodě, v pohodě. Já jsem úplně z toho paf. Úplně. Zážitek je to obrovský, je to velká silná emoce a přála bych to každému, ale jsem šťastná, že jsem se dožila. Svého prvního lva má i Milena Steinmaslová. Za vedlejší roli ve filmu Němá tajemství. Jsem šťastná, jsem opravdu moc šťastná. A přinesla vám ta role něco osobně? To, že to umím. Osobně to, že ta dlouhá pauza neznamenala, že neumím. To je asi moje osobní výhra. Za mimořádný počin Akademie ocenila režisérku Agnieszku Holland a její film Hranice. Pavla Sedliská, Česká televize.